jsem mega rád, že AIčko není rozbité v této hře. Vítejte zpátky v Benlordu, Unimérie, v Kuzaickém kanátu. A jo, v minulé části jsme utrpěli porážku, oh yeah. What? Jo, takhle, takže já si můžu nechat Oniru za 500 influence, bráško, mám třeba jednu influenci. Asi tak, jako zkusím to ze strany. Každopádně teda v minulé části jsme utrpěli první porážku naší Nimérie, ale je to v klidu, protože jsme potom toho frajera našli a znovu jsme ho porazili, oh yeah. Ještě furt mám tady nějaké rány, otevřené už ne, ale mám tady furt rány z téhle z té bitvy. A jak jinak si to zlepšit než na turnaj? Oh, come on man, turnaj tu není ani, dobré no. Ok. Co se dá robiť? Nicméně teda, můžeme zajít taky do kovárny, můžeme tady něco refinout, nám dřevo. Dobře. To je velmi, velmi smutné. Dobré. Aspoň tady nějaký crude iron, tady na to ten iron, ok, a to je všo. Dobrá tedy, dobrá. Byl jsem ready na ten nějaký turnajík tady přímo hnedka ze startu epizody, protože potřebujeme víc peněz. Moc rád bych Nimérii koupil nějaký lepší gear. Ale vypadá to, že moje přání nebude vyslyšeno. Děkuju hro. Děkuju převelice. Ale možná teď. Oh, come on man. Dobré, nicméně toto je čtvrtá epizoda. Dneska jsem už možná chtěl právě mít nějakého dalšího společníka. Řekl jsem si ale, že to nechám asi do té další epizody až. Tools ti kašlu třeba, nebudu tady schánět tools po celé mapě. A zároveň jsem se rozhodl teda, že opravdu půjdu na ty jízdní střelce, protože ti jízdní střelci jsou prostě broken. Oh, ty kráso, tady mám nějaké tier jednotky, tier 2. To se nám bude hodit. By the way, je teďko třeba 12 opůl, no je prostě půlnoc, ještě 12 odpoledne, no. A venku je bouřka, teďka mám otevřené okno a slyším bouřku, no to je super, nemůžu se dočkat. Je velmi nepravděpodobné, že tady z toho vyváznu živý, ale i tak bych to chtěl zkusit. Chtěl bych dneska vyplnit tuhle výzku. 28 nomádů, to není úplně, není to úplně ideálka pro mě, abych mohl být rychlý, ale i tak bych tady šel. Je to hřízká vesnička, takže nám to vůbec nevadí. Můžem tady jít, Raid Village. Oni dokonce budou bránit, no dobře. Dobře. Tak, tady je samozřejmě problém, že jakmile na mě zautočí frajeři, tak já jim nebudu schopný vlastně utéct. Maximálně, že bych šel do nějaké pevnosti, která je poblíž. To by bylo super. Ale jinak úplně nevím, no. Tak, dáme pěchotu tadyhle. Ti ještě frajeři úplně nemají štíty, že jo? Ne všichni teda aspoň. A jo, a ty ještě chlapče, ty až se prdel, já jsem tě ještě nedal do žádné jiné skupiny. Okej, no, dobře. Tak zautoč, víš to Ulriku, rovnou zautoč, jo. Tak, zautočíme i s těma nomádama, aby dostali nějaké XPčka a podobně. Já zrovna tady zkusím taky někoho nabodnout na svoje kopí. Oh yeah, baby, to je vončo. Dej si druhý kill, náš pure blood se o to postará. Oha, frajer se rozhodl neumřít. To je velmi trapné, ale tu máš. Tu máš, ty kráso. Žer slimáky, jak by řekl Ron. A, dobře, já, do prdele, já už jsem čekal, že jsem ho trefil. Prej ne. Dobré, necháme je být. Necháme být ty parchanty a pokračujeme dále. Nějaké zajatce tady, dokonce, jo, to jsou ty zříše, jasně, no, okej. Okay. Jo, a budeme tady vlastně maxovat tady tyhle ty tribal warriory a z nich potom půjdou tihle. To už jsou raidři. Tady jsou přímo jízdní střelci, tady jsou elitní nebo těžší, no těžší, heavy horse archer. A tady je ten Fang horse archer, který taktéž má celkem těžký armor, to si budem, ale... A dobrý, ty krásu, to byla rána, dobré, hej, jemle se to tady přiblíží a budu muset to okno zavřít. Byť se mi úplně nechce vstávat, ale co se dá dělat, nedá se nic dělat, tak je. Toto si vezmu, nějaké vylepšeníčko asi nemůžem mít, já tady jenom s dovolením tohle loknu. Páč na Ulrikovi nechci mít koně. A paráda. A jdeme teda plenit, jsem zvědavý, jak to teďka funguje v té nové verzi, jestli to nějak vylepšil nebo něco. Protože bych čekal možná, že tady z toho budeme dostávat víc. A dostáváme z toho nějaký ten rogue skill, jasný. Ok, s ním pohodě. Ještě jedna věc. Já nevím, jak to s Ulrikem mám ve scoutingu, jestli mu něco dával.
scouting nemám. Já bych mu mohl dát tu roli toho na ten scouting, že jo, ale já mu to asi dám tak, že, počkej, já mu to dám tadyhle. Klan, Ulrik a tady? Jo. A dáme mu teda aha, takže ty máš jenom ten engineering, no dobré, no. Tak engineering ti dáme. I když teďka úplně neobléháme, ale bude se to možná hodit do budoucna. Vá! Utíkej, bro! Ty vole, já se s toho musím zpamatovat. 3-5. To dáš, to utečeš, ne? 3-5. Jo, ještě furt nejsem zorganizovaný. Nejsem zorganizovaný, dělej. Zorganizuj se! Oh! No, run! No, dobré, jsme rychlejší. Tady vždycky trvá, než se z toho dostanete, že jo, z té dezorganizace. A samozřejmě tady to bylo hodně risky, ale dobrý. Máme tady nějakého frajera v tom, že by nám třeba pomohlo tady tohle borce vyfajtit z Jižní říše? Protože to nikdo není. Ale mohli bychom ho nabejtit. Chtěl možná nějakou armádu poblíž. Tady je jenom tahle ta Shagun armáda od Shaguna. Jako mohli bychom tam ho možná nabejtit k němu. Jestli on půjde sem, tak by to bylo super. Pojď sem. Pojď hezky k taťkovi. Jdeme hezky k armádě, která tě totálně zabije. Tak nechceme ho ale ztratit z dohledu. No tak pojď. Tady. A, takže on prostě nepůjde nikam, jo. Klasické AIčko, ty vole. Moc mě těší, že takhle funguje. Hele. Ztracená dcerka. OK, typuji, že ji asi unesli nějací banditi nebo něco, počkej. Jo, takhle, takže já musím navštívit tady blízké vesnice a zjistit něco o tom, kdo ji unesl. Kolik na to mám času? 19 dnů, to není tolik teda. Aha. Vole, ne, on to plení, guys. Bude to někoho zajímat tady? Jakože spolu bychom ho vyfajtili, co si budem? Jakože spolu bychom to na 100 vyfajtili. Ne? Nebudem to fajtit? Dobré no. Jakoby ten otec od té dcerky bude pravděpodobně mrtvý do té doby. Dobře no. Dobře. So young man. OK, viděli někoho. OK, a teda jeli k tomu Turglaru. Dobré vědět, Turglar. Tady je. Jeli přímo k němu, jo? Dobře. Tak tam se stavím, viď? Tam se stavím. Jinak jsem rád, že tady asi vyhráváme, nevím, furt nevím, co to znamená. Já teď to točím asi netka po tom, co jsem donahrával tu minulou epizodu. Ale určitě to bude něco s bitvama nebo něco takového. OK. You can check the area. Jo, to počkej ještě jenom, OK. Jo, byli tady a byli vyčerpaní, jasný. A oni jim teda jakože navrhli, aby zůstali a možná tu ještě jsou. Ty kráso. Tenhle ten quest fakt jako nevybavuju, no. Dobré. Tady máme někoho. Nevím, jestli se mi přímo takhle jakoby zobrazují i oni, ale podívejme se podívat tady přímo dozadu. By mohli být eventuálně oni. Alo? Woman, are you here? To bude ona, ne? Zdravíčko. Je to ona? Jo, to bude ona, ne? Who are you? Are you one of the bounty hunters sent by blah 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 to track us? Like we're enemies or something? Look frame woman and I will. Oni se milujou. Ona utekla dobrovolně. Miluje svého otce, ale on je takovej tyran. Wow, pokud věříš v lásku. Láska je všude. Na. Rozumím tomu, v pohodě. Není zač, chlape. Není zač. K
každý by měl být s tím, koho chce, s kým mu je dobře a podobně. Každý na to máme právo, takže let's go. Ach, no jak to ale budu vysvětlovat tam tomu týpkovi, to je už vedlejší záležitost, no a... No, to je v pohodě, on je takový stejně mrtvej, že jo, takže... jako by nechci říkat, ale borec tam dostal vyplení, no takzvaně. Jak by řekli moji bratři z Čech. dobrá, no. Dobrá, nicméně, to je dobrý quest, tady to jsem... Já mám pocit, že tady ten quest někdy byl už. Ale vůbec nevbavu, kdy jsem ho dělal, ale myslím, že jsem ho dělal někdy. Ale už jsem úplně jako, už jsem na to úplně kompletně zapomněl, no. Dobré, co tady je to, řekne mi něco, to už je jako takhle splněné přímo, jo, dobré, tak já už to ani řešit nemusím. To je paráda. To je super, že už to nemusím řešit a můžeme jít rovnou semka. Hele, já tady mám nějaké věci, které bych mohl prodat, ale přímo i tady. Wow, co je to fajn styl a styl za stovečku. Bychom klidně tady mohli štípnout, co říkáte. Vím, že někdy by se to asi dalo prodat za víc, ale to já neřeším úplně. Dostaneme za to 700, ten za 14 jenom, ok. Jo, to je jedno, páč přece jenom ještě teďko nebudeme nic vyrábět, nebudeme vytvářet nějakou naši úplně epickou zbraň, takže to necháme teďko takhle. Jo, a vydělali jsme si prostě jenom čistě z toho smeltování a podobně další litřík a to je samozřejmě super. Tady máme něco dobrýho, něco to, já bych chtěl ten in and out, to je dobrý quest. Train troop to dělat nebudu, ale mohl bych, ne, nemohl bych, mám teďka celkem dost jednotek na to, abych tady nějaké jednotky další trénoval, takže ne, to s dovolením vynechám. Tools neřeším, dobrý, ale tady máme armadu, koukaj na to. Onira! Že bychom vzali Oniru? Chcem vzít Oniru? No já úplně nevím, já jim úplně nevěřím, jo, a nejsem si úplně jistý, jestli chci ztrácet jednotky. Neříkám, že mám nějaké dobré jednotky, to právě ne, jo, ale i tak. Zbytečně pro mě ztrácel jednotky. Já tu Oniru teďka jako vynechám tak nějak. Já teďko první, co potřebuji, je si ještě ty svoje jednotky tak nějak vycvičit. A následně koupit nějaké ještě nějaké zbraně pro moji postavu, no, pro Nymérii. Dobrý, takže toto, no, ještě toto jsem neprodal, super, a pojďme tady, hele, ještě rychle. Takhle a turnaj tu stále není. Chtěl by to turnaj vyhrát na nějaké penízky. Nebudu lhát. A Oniru ať teda vezmu sami. Určitě jo. Tulak tady vytvořil ještě armádu. A jdem na to. Máme teďka už dokonce 100 životů. Takže plné množství, což je super. A dostaneme za to tohle. Wow. To by se mi možná mohlo hodit. Hej, já normálně musím zaměřit někde, kde jsou normální turnaje. Protože tady toto jakoby to není normální. Kopí a luky, to je nejhorší a samozřejmě tyhle ty meče, což se počítá asi jako sekundární. Au, sekundární zbraň, jakoby. Tak jo. Tak jo, come on, man. Možná bychom se teďko měli zdržet ještě trošičku dále. Tyjo, mám jsem trfal svojeho, to by mi jako bylo hodně příbuzný. Nice. Come on, man. Ten, co? Dostal doslova do krku a furt žije. No tak. No tak, pojď, dobré, ale ten kill náme ani tak, no, ach jo, dobře, natáhla s Munim, tak jo, to byl bod, oh! ne, netrefí mě, come on, man, aha, got him, tak ještě tady těhle dva debilci a máme to všechno, ne, nechte mi tady toho, ale to jsou dva ještě, dokonce jdou po sobě. Což samozřejmě počítá. No. Pojď ním. Sejmi ho. O tak. Yes, je dole. Dobré. Bychom měli výhru. Hej, teďka to nesmím posrat. Protože... Wow. Jinak přijdu z všechny svoje peníze. Ale fakt já ty turnaje asi musím přestat dělat tady v Kuzaitu. Jakoby ty s tím kopím, to je celkem easy. Co dělají? Můj se na sebe tyho podívá, to byl takovej smrtelný pohled, jakože, oh, chlapče, něco jako ty texaské prostě duely, že jo, wow, dobré, ty kráso, jakože podívám se na tebe, bráško, ty umřeš, a pak to začne,
To přesně bylo tady tohle. Tak jo, další si zasadíme. 20 000 toho bude mít za 20, myslím, že tady. Wow. Za 20 bychom měli být schopni koupit něco dobrého už. Vedle. Jak ta jedle, hahaha. Got him. A vsadíme všechno, co máme, sereme na to. Risk je zisk, většinou. Většinou ne, ale to je jedno. Come on, man. No tak. No je dole. Yes. Takže jsem se redeemnul z toho minulého turnaje, kde jsem prostě prohrál. Oh yeah, a mám tuhle vestičku a dokonce 3 proslulosti a 21 tisíc. Yes boy. Tak se mi to líbí, nem. Kdybys to minule vyhrála, bylo bys na tom mnohem lépe. Anyway teda, nějaký ten mečík lepší, co tady máme? Tady je, to je mnohem lepší kopí. Dej mi to, můžu to použít na koni? Můžu to použít na koni. Yes. A jednoruční, to bych chtěl možná nějaký delší, což tenhle je mnohem delší. Bereme a co tu ještě máme? To je ten štít je celkem na pohodu. Že jo? Ale co bych si ještě mohl koupit? Tak, jo, počkej, ještě tady mám toto, ukáže to lepší? No jak v čem, no. Ty kráso. Je to, what? To váží tak moc? Pryč s tebou. dobré, ale mohl bych si koupit něco házecího ještě, ne? Abychom doplnili ten poslední slot. Nevím, třeba javeliny tady bychom mohli vzít, no. Super. 11 000 zainvestováno, tak se mi to líbí. A úplně nevím, co teďka bychom mohli jako tak nějak dělat. Asi zase dělat nějaké práce pro tyhle ty lidi. The Art of Trade není něco, co bych dělal každý den. Ano, možná bychom mohli k té Onyře s tím, že nebudeme přímo útočit. Spíš jenom půjdeme k tomu a po případě tam pomůžeme někomu, že jo. Já si myslím, že to by mohl být dobrý plán. Každopádně máme level 4, aha, já jsem dostal nový level, nic jsem si nevšiml, já jsem si říkal, že jsem si dlouho tady nedával do ničeho staty. Dáme si medicínu a jednoruční zbraně, dáme vigor. Oh yeah, tak, super. No a jdeme dál, tady mají 200 jednotek v tom hradu. Onera už není ani obléhána, vypadá to, že Oniru nám ubránili. Ale možná, že tady bude, he? Tady bude možná někdo, kdo by vyžadoval moji pomoc. Anat? To je Anat. Anat, počkej, já ti pomůžu tady. Myslíš, že pokud půjdu na tuhle výsku, tak nepřijel půjde po té Anat. A nepůjde po mně, jo, já nevím, já myslím, že bychom asi mohli to zkusit, že? Jo. Ok. Mhm, tak jo. Tady je Diskasová armáda, nebo jak se sakra tenhle ten člověk jmenuje, to je velmi asi nedůležité. Tak, ok. Sbíráme armádu, chlapci, sbíráme armádu. Ježišmarja, Bandit Militia. Co tu mají všechno? Noble Sun, děláš si srandu? Tihle frajeři budou mít hodně tuhý kořínek. Ahoj. Co potřebuješ po mně? Mohli bychom se k ní přidat jakože, ale tady určitě něco bude potřebovat, že? Aha. 75 pšenice? Děláš se legraci, to je celkem dost, ne? Třeba 4, nebo 2 dokonce. Hele. Kam, já nevím, kam jedeš, ale ty jedeš na Oniru, děláš si srandu, co tady tohle? Jo, tohle z toho pěstuje pšenici, paráda. Tak jsem to tady tak nějak dokážem koupit. Jo, nice. Potřebujeme 75, že? No, dobré. Bum, počkej, aha. No, já jsem s ním nikdy neuměl. Víš co, dej mi to všechno, snad nepotřebuji jídlo. Mám to pro tebe. Oh, tady mám nějaké vazalstvo. Máme tady vazalstvo, tak počkej. Tady. Tady to máš, děkuji. A můžeme rovnou se přijat k armádě. Uvidíme, kam pojedou. Na Onidu pojedou, ale hele, bráško, pochybuju, že tohle je to obl... 230 jednotek? Již tak tam běž?
OMG, ona tam nejde. Běž tam, neboj se toho. 153? No. Tak to bychom měli dát. V pohodě, pokud to samozřejmě stíháme, že jo. Možná kdyby Ulrich přidal trošku ruku k dílu a pomohl jim tady tenhle stenkem postavit, tak by to bylo lepší. Ržeja, he? Ty kráso. Tohle je přímo královna Jižní říše. No pome. Tohle se může buď brutálně zvrtnout, anebo prostě vyhrajeme. Ale ve válce se musí riskovat. Jak by řekl někdo, už nevím kdo. Někdo to řekl v nějakém filmu. Jo, to v Panu prstenu, někdo řekl. Ten, jak se jmenuje? Denethor? Myslím, že to řekl on, no, takový kokos. To je jedno. No a teď bych zaútočil už, postavíme tohle a jdem. Kašli katapulty. Katapulty nejsou worf. Oh my god, to dopadne velmi zlé. No okej, okay, no. Ještě tady druhý si postaví, jo, to je přímo věž takhle. Ah, oh yeah, takže Onira. Onira padne. Jsem zvědavý, jak to pojede. Hele, já jsem právě minule hrál tu předchozí verzi. Jsme hodně popředu. Několikrát vylepšovali výkon vlastně při obléhání. Máme tady nějakých 500 něco jednotek, 520, 530 jednotek na bitevním poli, což je doslova polovina toho, co jsme měli, takže by to mělo snad jet v poho, ne? No já silně doufám, že jo. Ok, jinak moje nová výbava teda to, jestli je to kopí. Můžu vzít do obou ruček, je? Můžu, ne? To byly dřevcové lomeno obouruční. Ale asi nemůžu, no. To je velmi smutné. Tyhle ty javeliny mám a potom ještě tady tenhle velký meč. Dlouhý. Jako moje pelko, hahaha. Nedělám si srandu, já fakt mám tak dlouho, jo. Přísám. No. Anyway, teda máme tady to beranidlo, že by tady mělo být. Plus obléhací věž. Ale jo, zatím to vypadá. Ne, že bych to chtěl zakřiknout, ale s ním to fakt vypadá, že bychom se mohli obejít bez lagu. Wow. Je to po mně, jo, chlapi, to bych úplně nedělal. Ale pomůžu vám. Jakmile na mě přiletí šíp nebo něco. What? Chlapci. Toto jsou takovým pecky. Chtěl jsem říct, že jakmile na mě přiletí šíp, tak to okamžitě stahu a jde to tady tahat někdo jiný za mě, ok? Mám moc rád svoje tělo. Jakože až moc. Dobré, kde je ta věž? Někde by tady měla být věžka, ne? Měla by to být, pokud už teda není zničena. Dobré. Jsem ale zvědavý, jak to bude ještě. Počkej, kde jsi tady, tak pojď sem. Běž tam za mě, halo, debile. Dobré, a pojď. Okej. Půl. Come on, man. Zniš to pořádně. To je úplně něco jiného, když to neseká. V té minulé verzi, když už se ničila tahle brána beranidlem, tak mi to na 10 FPS, jo. Jako to je, nedělám si prdel. To bylo nehratelné. Proto mě kolikrát ten Manlord přestal prostě bavit, jo. Protože se mi to prostě sekalo jak blázen. Tak jo, guys. Come on, man. Okej, okay, někdo není nad náma. Ale to, že není dobrý. Nice, a už jsem rád, že do toho sekají taky, wow, ok, já jsem to říkal, že ta další verze už bude vylepšenější a že prostě už to bude mnohem lepší. A jinak vlastně tato v komentářích na jaké verzi hraju, je to verze 1.5.10 a máte to vždycky napsáno v popisku videa, jsou tam více informací, doporučuji vždycky přečíst popisek videa, prostě když vím, že to hodně lidí nečte, ale jinak doporučuji. No, tady se každopádně asi úplně nedostanu, Dobre, chlapci, musíme projít. Pojď ním. Dostaň se do zadních linií. Je, pojď. Pojď, sejmio. Najzla. Blokuj všechno. Ach jo, proč vždycky umřu jako první, nebo jako jeden z prvních, to není možné. No dobré, naštěstí tady toto nebude úplně dlouhé obléhání. Tyve, mým, ale s Nymeriou bych neměl tak moc umírat. Se Smitakem to bylo jasné, on byl obchodník, on nebyl fighter. A Nymeria je, jo.
velká bojovnice. A měla by to dávat, no. Krásou, chlapci venku, jako je totální rakot, třeba. Třeba mega doufám, že to není tornádo, ty vole, to už jsme si už jako zažili jednou, jo. Ale dobré. Dobré, dobré. A, máme to? A? A to už bychom měli dát, ne? Bum, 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 no, tady je posadka mrtvá. Easy clap. Easy clap. Tak, chlapci, naše oficiálně první obléhání je za náma. Každopádně, boys, já to tady budu muset dneska ukončit, protože to venku to je, vole, peklo, jak to slyším. Děkuji vám za sledování, no a snad se uvidíme u nějakého příjemnějšího dne. Mějte se hezky a ahoj.